Furt málo. Nedýchej. Tak poslouchej ty hajzle, vole. Hm? Právě teď všichni mechanicky dýcháte. Rozumíte? Debílci. Neserte se do mě, hm? Neserte se do mě. A kdybych věděl, že pikne ty vole tam Kenče, tak beru Aphelios'e. Tanky, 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 tanky. Čtyři tanci, tak si necháme cut down. Koušíme zase cut down. S tím, že ty jsi menší level než býváš za ID carry teďka, že jsi prostě třeba o level menší, než bys měl být. Že jsi byl před tím patchem. Budu to, tak budu zkoušet teďka cut down. Protože máš méně HP, že jo, když jsi menší level. Doporučuji někdy si profouknout takhle myš. Budete se divit, jak vám to začne fungovat líp. Hej, nedělám si prdel, kámo. Když si takhle senzor profoukneš a dlouho jsi to nedělal třeba půl roku, tak divil by se zbráško. 500 lidí momentálně fouká do myši, hm? To by bylo sranda, kdybyste... Přiznejte se, kdo začal foukat do myši, jak debílek. A my jedničky. Vy jste ovce, vole. To není možný. B je koza a me je ovce, ne? Nemusel, ale použil jsem to, aby na mě nepoužila to Ečko s těma stackama, abych nedostal za velký damage. Halo, Jorik! Kámo! Syndra Flash Exhaust, Kalista, nevím co udělala. Kámo, Wukong je neskutečný jungler, to je úplně hrozně broken champion. A. Kill steal! Mňamka, mňamka, mňamka. Kurva, to měl jít, vole, kurva. Můj, Wukong zahrál dobře. Hrášku, jsi mrtvej. Dva, jsem nedostal kill. To jsou boostiči. A i Hungry Panda to teďka zahrál giga boost. Kámo, on ji tam vidí, může si kancnout účko a stejně mě tam nechá chcípnout. Stop feed, kámo, ti viděl, co dělala Katarina. Katarina a Tamkinč tady stojí, místo toho, aby mi pomohli, tak prostě běží jak vole do Afriky. Kámo, já jsem nejhorší džin na světě. Jsem tím pevně přesvědčen. Ale aspoň v teamfightu používám trapy. Kurva. Dobrý damage mám.
jsem roztěkaný. Hrozně. To úplně ne... Takový hyperaktivní, jak kdybych musel furt něco dělat. Já jsem zjistil, čede, že u LOLka nepoužívám hlavu. To víš až teď. No, já jsem pomalejší aj. Já jsem, nejenom, že jsem blbej, já jsem i pomalej. To je good nebo ne? No, není to good. Já bych strašně chtěl, aby udělali na tom Conqueroru to, že víš, kolik to dalo extra damage. Protože oni udělali jenom to, že víš, kolik ti to dalo extra healing. Dnes Paťa říkal na streamu, že už se do LEC nedostaneš. No možný to je, no. Je to sice jako nepěkný takhle říct, ale možný to je, no. Ty pičo. OK, tak to zahrál ty vole kurva dobře. A má to ten největší nahovno matcha pro mě. Kdyby oni prostě jenom hrál Afaka. Afaka wave clear, jo. 14 minut jsme farmili, tak uvidíme, jak to dopadne. Že budeme muset 10 minut farmit a pak možná vyhrem. Nice. Dostal jsem kill, to je to, co matters. Ale... Dobrý. Ale do píči. Nice. Dal jsem tam ten damage, kde jsem potřeboval. Já doufám, že jako 25 minut nefarmím a fuck farmím jenom proto, aby můj support dal DC a my jsme prohráli. To by bylo docela frustrující. Protože tahle ta AFK farmička mě dost těžce nebaví. Ale do prdele. Já nic nevidím. Kámo. Ježíš, já jsem špatnej. Fuj, ty kokot. To mě je zle. Země. Lepší item build? Nevím, no. Těžko říct, jestli je to lepší z mana mute nebo tenhle. Přímě já nevím. V téhle hře, kdy jsem AFK farmil a nic nedělal, tak asi mana mute. V hře, kde bys hrál víc agresivněji, tak asi bych řekl... jsme dohráli. Chci někde lifesteal. Tak jsme nedohráli, ty vole. Já nevím, co se stalo v té hře, ale nějak jsem to přežil. Ale proč já? Mačko se vyplatilo. Ale já jsem si tam nezahrál. Zahrál jsem to sice špatně, ten teamfight. Ale tak, ty vole, to bylo hrozně zvláštní. Já teďka udělám něco, co se vám možná nebude líbit, ale mě se to hrozně líbí. A to je, že prodám ten Hextrink. A koupím si Devdance. Yeah, že to dává i armor a i Magic Resist. Devdance je prostě lepší, než mám mi přijde. To mám dobrou ult na 4 hráče. Nice. Dobrý. Aha, on mi zrušil sekeru. Dobrý, dožili jsme mu Hukanzo. Ten rapid fire moc nevyužiju, tak si koupím něco ostřejšího, jak se říká. Máme víc damage, víc krytu, teda stejný kryt. Aaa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 
Dobrý, ADC broken, no ve 40. To minutě, full build, když dodžnu každý skillshot od enemy týmu, tak je AD broken, ano, souhlasím.